Teda vendo, jak jsme se domluvili, jo? Pojď ten dlouhý servis. Nic! Moje, sorry. Co? Ne, já jsem našel z druhé strany. Pojďte.
dál hodně. Já jsem ti dal nový, no. Tak můžu tvořit ten, tak můžu tvořit. Dra. Ty. Čas, na to blíž. Ta byla dost daleko, do středu. A do botu. Dobré robota. Dra. To není fér, on koupil ze 7 minut patra. Čeč, já taky ne. My jsme ti dělali své body. Dra. Zvedl jsem se. Dra. Indo, volej. Volej ti, volám. Ty hned. Ne, to jenom. Pardon, to je moja. Dobrý. Dra. Aha. Dva, jsteš tam, ale tak to vyber. Do piči, to šanci, vole, dobře. Out.
Já říkám, to nejde, víš?
Nic se neděje. No? Ale já jsem tam šel jakoby do sobě.